Zdravím dámy a pánové, vítejte u pokračování Fallout 4. No, vydali jsme se do toho muzea čarodějnic, to něco svítí. Co to máme? Holopáska hartové. Náboje. A to seru. Počkat, pustíme si tu pásku teda. Inventář. A kde to máme? Artová. Jeffries, Lee got the recording work. So this is the sort of detail you had in mind when you signed up for the Gunners? Hauling luggage from Lynn Woods for some robot butler? What was his name? Wellington? Wellingham? Not now, Private. Where's Connors? He's not at his post. Oh, sorry, sir. The lieutenant said he found some tracks. Wanted to check them out. Private Martin. Tracks? What track? What the hell is that? Oh my... Connors! Where's the rest of him? Jesus. Found us. Sergeant Lee, grab the case. Do not let that thing out of your sight. Everyone inside the museum, now! Major! Major, what found us? Jeffries, Lee got the recorder working. So this is the sort of detail you had in mind when you signed up for the Gunners? Hauling luggage from Lynn Woods for some robot butler? What was his name? Wellington? Wellingham? Not now, Private. Where's Connors? He's not at his post. Oh, sorry, sir. The lieutenant said he found some tracks. Wanted to check them out. Private Martin. Tracks? What track? What the hell is that? Oh my... Connors! Where's the rest of him? Jesus. Found us. Sergeant Lee, grab the case. Do not let anything Everyone inside the museum, now! Plus minus, proslechl on to. Major, what found us? Muzeum čarodějnic. To bude tady tohle, ne? Can't open it from this end. No, to nepůjde tady má. Tak kama. Pozor, hafe. No, co já vím. Sakra. No, obejdem to, někam se tam dostanem snad. Jsem mohl taky kokot to dospat, že? Zase tady běhat ve tmě, ale jak za chvilinku budem vevnitř, tam bude určitě světlo. No. Otázka je, kam a tam vlezem. Tady má to nende. Tady to ani přeskočím. No ale nevím kam. Připoutá. Tak se jdeme podívat do úkolů. No, já bych to muzeum prozkoumal rád. Otázka je, kama? Tady něco svítí ještě. Je, tak to zase obejdeme sem, no. A? To jsem si předtím nevšiml, výborně. Tak tu máme dvírce, za to může ta tma. Tak to jsem zvědavý, co nás tady čeká. Seru na to, beru asi zbraň.
Co tady máme? Odemknout, no ba. Lepidlo, šroubovák. Nic moc teda. Hrgot Hafe ty dneska zavazal až nějak. Co tady máme? A, zatím nic, ale nějak se nám to tak bortí, či co? Spálená kniha, to asi zrovna nepotřebuju. Jo, ale co toto je? To se tady třepe jak prase. Zatím nic, počkat, tady je celá zemi. No, nic moc. A to jsou figury, ne ty vole, jsem se lekl. Dobrý den, paní. Tady nic, lepidlo. A klíč kašlu. To bereme. Abraxo. Tě figury jinak najebaných. No, rakotomec na chvíli. Na chvíli vezmem, pardon. A tě ty figury nyní tady pěkně jebou. Tady máme co? A nějaký kazatel. Časopis. A 5% větší poškození. Zbraně. Zbraně na boji zblízka. Ty kokote. Chybička. Kde se tady ta piča vzala? To... Tak jo, jdeme na to. Počka, tady ma to na to nejde, ale tady ma to musíme jít. A už mi to tady padá na hlavu. Toho blbečka přerostlého. To s tím peky, to si beru. A toho hajzla jich nebude nikdy moc. No, jak mi to sem hezky padá. Ale... Já potřebuju... Kde tady ležel ten Franta? Co měl u sebe ten raketomet? To už jsem si vzal. To je nic. Pozor, Hafe. Tady nic. Tady taky nic. Tak nevím. No, toto je figura. Otevřít dveře, co berem? Brokárnu vezmem.
Když to vezmu kolem a kolem, stačí a dva náboje a zdrhat. Ty vole, ale uhni. A prchat. Kde jsi? Tam jsi. Schovat. Přebit. Uhni. Přebit. Schovat. Uhni. Bych chtěl najít. Nějakou díru ve zdi nebo něco. To bude teda. Raketomet. Takže ty ho máš, ty vole. Třeba ho dám kokota, tady s tímhle. No i když... Jo. Ty vole, schov se. S tím raketometem zabiju tak akorát sebe, ty jo. Dělá mu to vůbec něco? Ale jo, no. Jakože tak, aby se neřeklo po troškách, jenomže já mám posledního náboja. Ne, tak teď mám posledního náboja. Už jde? A jo. Tak, poslední rakety v píči. A, ten píča na poslední padl. Tak to je luxus. Ach jo, toto teda bylo. Jdu si dát quicksave, protože... Toto stálo docela za kokot. Časopis, pojď, si můj. Dobrá odměna. Mělo jich tam být tak 10 aspoň.
co máme tady? Zlaté hodinky, lepící páska. To berem. Tady máme výborně munice. Nějaká trubka Commonwealth. To jsou dvírce ven. Nějaké vajco. Ale prasklé, proč je všecko prasklé? Doufám, že tady není nějaké hovado narozená. Brousek. Vajíce, třeba z toho půjde něco uvařit, ne? Vojenská čapka. Tak, pustíme si tu pásku. Inventář, to bude v datách. No, ne, misk. Hlopáska. Ale koho ty vole teďkom nevím. Lího. Jo, mám sebrat vajíca. Ty už nemáš nic. Tady, nepoškozené jedno. Seber vejce, dokončí dodávku vejce, nebo vrať vejce do jeho hnízda. No, to nevím, co ty udělám. No, asi dokončím dodávku, no. Když ho vrátím do hnízda, pochybuju, že budu mít párače za kamaráda. Ty nemáš už nic. Tady jakýsi klíč. Jako teda slabota tady tohle. Tady tohle je docela opravdu slabota. Já jsem čekal, že tady bude toho trošku víc, nebo nevím, no. Tak nevím, no. Tak sred na to, pryč, jdeme ven. Commonwealth. No, takže jsme sebrali vajíce, prozkoumali jsme to muzeum a vajíce máme teď teda někomu zanést a nebo ho vrátit do hnízda. Jelikož jsem vylezl ven, tak už asi těžko budu vracet do hnízda. Ale by to hnízdo mělo venku, ale to si teda nemyslím. Takže to asi někomu zanesem, že se podívám komu vůbec. Terminál pro návštěvníky muzea. Tady se nic nerozvím. Tady ještě něco. A vezmu i ten klíč, no co už velice. By mě zajímalo, k čemu jsou ty kosti. Data. Velký tunel. Vytáhnout špunt. Ďábelské dokončí dodávku vejce nebo vrátí do jeho hnízda. A to je kam? Show on map. No a nevím. To jsou technické dokumenty. Stanice. Nevím, asi se vrátíme, no, nevím, to vajce asi hodíme třeba do toho hnízda. A nebo ještě projdeme tu léčebnou a pak uvidíme. Každopádně, tady je čisto. Sem, já musím jít na finšu statek. Tam se zrovna portnu, na to seru. Tam ještě vyhážu věci. Asi do toho, junk.
toho se zbavím a pak se partnu na vrh, ale to už bude na další epizodku. Tady toto bylo jenom půlhodinová epizoda se zabíjením tady toho hajzla páreckého. Ale tak podařilo se aspoň, že tak. Sice to mě to stálo jen 22, 27 nebo kolik raket. No, nedá se nic dělat. Teď ještě kde je ten Pong? Kde to máš? Hergot, Strajdo, neser mě. Tady. Storjunk. Pohoda. Tak jo, tady to teda ukončíme. Takže děkuju za sledování. A budu se těšit na další epizodku a v příští epizodce vyčistíme tu léčebnu. To bude asi dávat tak nějak smysl. A uvidíme, třeba tamto vajce někdo odkupí a když ne, tak ho ještě možná tu epizodku zaneseme do toho hnízda. Což uvidíme, co se pak stane. Tak se mějte krásně a nazdar.